Byly asi 2 hodiny ráno, když se Jamie vracel z práce domů. V ulicích New Yorku byla úplná tma a nikde ani živáčka. Za normálních okolností by to bylo velice nezvyklé, ale protože město zasáhl blackout a nefungovala elektrická síť, lidé zůstali v nočních hodinách raději doma. Jamie šel pomalu. Temnými ulicemi se táhla hustá mlha, která schovala i reflektory aut, která v malém počtu, ale přece stále jezdila v ulicích. Poslední zdroje světla v této černočerné tmě. Šel směrem k 5. Avenue. Byl rád, že nemusí být v práci a přemýšlel, co bude doma dělat, když v tom se v mlze začaly objevovat kapky deště. Jakoby nestačilo, že není vidět. Zamumlal si pod svůj zrzavý plnovous a nadcvičeným gestem vytáhl z kapsy kabátu rozkládací deštník, stiskl tlačítko a vystřelil směrem nad hlavu. Zrovna míjel vedlejší uličku na 8., když se z ní ozval výkřik. Výkřik tak vysoký a pronikavý, že nemohl znamenat nic jiného než utrpení a bolest. Jamie se zastavil a čekal, zda se zvuk ozve znovu, nebo se mu to jen zdálo. Nezdálo. Znovu a znovu v krátkých intervalech se ozývaly výkřiky bolesti. Nebylo jasné, zda patří ženě nebo muži, ale ať již patřil ten hlas komukoliv, trpěl. Neuvěřitelně trpěl. Jamie se nadechl, sebral odvahu a vydal se směrem do černé uličky. Nebyl vidět na krok, tak musel postupovat velice pomalu. Přesto se mu zdálo, že již jde moc dlouhou dobu. Tyto postranní uličky vedou jen skrz blok, z jedné ulice do druhé, pár desítek metrů na nejvýš, ale tato se zdála nekonečná. Jamie už ušel dobrých 400 metrů, ale stále nedošel ke zdroji hlasu. Naopak. Zdálo se, že se hlas vzdaluje, nebo snad osoba, jíž ten hlas patří, už ztrácí síly. Jamie se zastavil a z kapsy vytáhl zapalovač, na který předtím zapomněl. Otevřel jej a škrtl. Pak vše utichlo. Nebylo slyšet křiku ani kapky dopadající na zem. To, co uviděl, navždy změnilo jeho život a dovedlo ho na pokraj šílenství. Na červenalém světle plápolajícího plamínku se objevily 2 siluety. Nebylo jim vidět do tváře. Jamie se nejdříve zaměřil na postavu, která ležela na zemi ve velké kaluži. Ruce a nohy měla rozhozeny v podivném úhlu od těla, jako kdyby spadla z budovy, pod kterou ležela. Na levé straně hrudníku měla velkou ránu, ze které crčela krev. Hlavu měla otočenou obličejem od Jamieho směrem k druhé postavě. Při pohledu na toto bezvládné tělo tuhla Jamiemu krev v žilách. Byl v šoku. Nemohl se pohnout a jediné, co vnímal, bylo jeho rychle bijící srdce. Pak se podíval na druhou postavu, která klečela před bezvládným tělem a něco tiše říkala. Nebylo jí vidět do tváře, ale Jamie si všiml plnovousu. Bylo tedy jasné, že je to muž. V pravé ruce držel nůž s dlouhou zakrvácenou čepelí. Ovšem, co držel v druhé ruce, to Jamie nikdy nezapomene. Pozoroval obsah levé ruky a nevěřil vlastním očím. V ruce muže se svíralo a opět roztahovalo srdce. Jamie se nemohl ani hnout. Byl ochromený výjevem, na který se právě díval. Nevěděl, co má dělat a jen doufal, že muž s nožem se neobrátí na něj. Věděl, že osobě, jež křičela, již nepomůže, ale nevěděl, jak pomoci sám sobě. Stál tam jako zmrazený a hleděl na klečícího muže. Ten najednou zvedl svůj zrak na Jamieho a zcela zřetelně pravil. Neměl jsi lhát. Ty oči. Jamie už je někde viděl. Oči plné bolesti a utrpení, ale přitom se tvářící spokojeně. A pak mu to došlo. To jsou jeho oči.
Hleděl do svých vlastních očí, na svůj vlastní obličej, viděl sebe, jak v jedné ruce drží nůž a v druhé bijící srdce. Se zděšením se podíval na druhou osobu a spatřil, že osoba jíž srdce patří, která tak podivně leží na zemi s rozozenými končetinami, je také on. Nechápal, co se děje a jediné, na co se zmohl, byl výkřik. Výkřik tak vysoký a pronikavý, že z něj bolest a utrpení přímo sálala. Byl to ten samý výkřik, který slyšel on sám a kvůli kterému se vydal vstříc hrůze, kterou právě spatřil. Pak už byla jen tma. Jamie omdlel a probudil ho záchranář další den. Od toho dne Jamie nemluvil, přestal pracovat a odstěhoval se na venkov. Odstřihl se od světa a již nikdy se do něj nevrátil.